Dobrý den, vážení příznivci kanálu Elfalandia TV. Já vás vítám u druhého videa na hru Transport Fever. Dneska je pátek a já natáčím tento druhý díl. Omlouvám se, když se to přibližuje, tak se to prostě jakoby nechce přiblížit a pak najednou to skočí. Ještě to nemám úplně v ruce vychytané. No a teď mi to někam úplně skočilo jinam. Takhle to funguje nejlíp, no. Tak a dneska tedy budeme dál pokračovat. Akorát mi řekněte. Přístavní mimo splavnou oblast. Je, viděli jste to? Takový glitch. A výborně, další achievement. No. To mi řekněte. A. Hele, sem jde třeba přístav. Já už vím teda, jak se staví přístav. Akorát já bych ho potřeboval tady u města postavit, no. A ne, nebych daleko. Otáčet pomocí M a N. A jo? A jo, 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 jo. Takže takhle to funguje. Výborně, máme tady první přístav. Super. Je to tady. To jsem to udělal. Pro boha. Já nemůžu stavět silnice, nebo co? Jo, teď to jde. Tak, postavíme tady. Nebo pokouším se postavit. Tak, znovu. Aha, tady to nejde kvůli tomu. Proč to tady nejde? Jo, takhle. Já to musím táhnout, já už tomu rozumím. A co pak to tady máme v terénu? A tady je kousek silnice, jasně. Jasný. A zase musím táhnout. Jo, jo, jo. Ověř. Jasně, už ho dělám. Dobrý. Už ho má. Tak, lodě. Tohle je depo. Je to depo. Aha, takhle přijde depo.
Tak, výborně. Mají tady něco jako bojky. Co to je tohle? Náklad cestující. Ježíš Maria, my jsme postavili pro náklad, ne? Ne, je to jiný. Dobrý. Uf. Uf. Dobrý. Tak. Já se s těma loděma ještě musím seznámit, protože ty v Train Fever nejsou lodě. Tam jsou jenom prostě vlaky a auta a tím to končí. No a kam dáme? Já bych ho dal sem, na to, do toho tady, takhle k tomu městu. Jasně, já už tomu rozumím. Takhle se to musí otočit. No, to je moc, zase. No. Výborně. Máme tady druhý přístav. A zase jsem zvyklý prostě kliknout a táhnout a ono se to táhne samo a tady to není. Tady musíte na ten puntík a potom se to táhne. Tak, výborně. Výborně, výborně. Ale ne. Tak, výborně. Tak, pustíme první loď. Jsem zvědav. Já musím nastavit příště do příště nějakou jinou citlivost. O, tady máme, podívejte se. 50 cestujících. 50 cestujících, tady máme 60. A tady máme 50. A tohle je nákladní, teda ta poslední. Tak já bych se možná dal ze začátku tuhle si ukážem. Tak, chvilku to trvá vždycky, ale potom tady máme. Tak, a já musím vytvořit novou trasu. Musím jet z EIE. Stanice se objevuje dvakrát. Jo. Já jsem ji nakliknul a ono to chvilku trvá, než mě to prostě zvládne. Na lince. Já chci přidat stanici, tak ji přidej. Tak, výborně. Super. A tady. Tak, výborně. Výborně. A loď už nám jede. Ukaž. Ano, už nám tady jede. Nádherná lodička. A tam už nám jede takhle. Ježíš, to je nádhera. Tak, ale ať my tady nespíme, tak uděláme ještě další věc. A tou je, že tady v tom městě uděláme MHD, chcete-li dostavníky. Tady už víme, že tady využití pozemku se dá dát a vlastně poznáme, kde jsou jaké zóny. A my je musí, aby jsme měli efektivní linku, tak bychom je měli tady to je na jednu zastávku, jakoby na jednu linku a větší. A tady to je velká autobusová, to je třeba autobusový nádraží, nebo když tady uděláme jakoby přepravní uzel, tak když tady uděláme vlastně takhle, tak ono to bude braný Sandy Sever. Ale bude to vlastně spolupracovat spolu s tou stanicí a máme tam takový větší nádraží. Dejme tomu, že tam bude i v budoucnu vlakový. Tak a tady se podívejte, jak je vidět krásně to výborně příjezd první lodě. Máme achievement.
Paráda. A tady já udělám vlastně zastávku a vidíte, jak to je pokrytý to město. Jo, nebo ty zastávky, jak jsou pokrytý. Tady to uděláme takhle. Tady do těch nebudeme zajíždět do centra a tady někde dáme depo. Tohle to je silniční depo, tramvajové depo. My chceme silniční depo, tramvaje bychom mohli taky udělat, tak to uděláme v nějakém příštím městě. Tak a tady koupíme silniční vozidlo. Koupit, klidně dva, rovnou, klidně tři, rovnou. Tak a teďko jim musíme udělat nová linka a naklikáme tady Main Street. Pak to pojede semka. Pak to pojede semka samozřejmě. Semka, tady zastavíš a tady zastavíš. A pak to pojede tady tudy, jo. Tak, a ono to je tady, že se tady otočí a pojede do Main Street. Jo. Já už to vidím, kde je problémek. Protože já jsem Main Street udělal na druhou stranu. Tak, Main Street není. Main Street jsem dal dopryč, neboli hlavní ulici. Kde jsou ty zastávky? Počkejte. Jo, já jsem v depech. Počkat, počkat, počkat. Ne, kde dělám zastávky zas? Já se omlouvám, já to ještě nemám. Tady, cestující, jasný, tady. A my chceme Main Street tady. Jo, teď už to sedí. Tak, a oni už nám tady vyjeli, koukám. Oni už nám tady vyjeli. Jo, když se tady podíváme, tohle to zakliknu, tak už nám tady jede. Ten jeden. Tohle. A tady dáme linku. Vždycky, jo? Dáte. Tak. A už nám jedou taky. A ty pojedou správně. Ty už tady zatočej. Jo, a já jsem jim nedal, počkejte, teď já jsem zapomněl na to, že tady máme ten přístav, no to je chyba. A já to nemůžu tady upravit, já to můžu tady, tady je editor linek. Tak, a tady to je, ne, trasa 1 to nebude, určitě ne. To by jsem dal jako loď EIE a jak se jmenuje tohle město? Víte to někdo? Sandy. Tak, já musím při první hře vydržet do roku. Tady to je 1852 a tam jsou tady tři možnosti. To je stejný. Počkejte, proč? Proč mě nejde? Jo, teď to nejde, teď to je jenom myš. To je stejný, jako v Train Fever, tam jste měli taky potom později tři možnosti, kdy chcete začínat. Akorát všechny linky nám prodělávají teda. Což asi není se čemu divit, když jsou teďkonc nedávno to pořízený. Tak, MHD Sandy. Tak, musíme se naučit, jakým způsobem začít vydělávat. Jo, a tady jde tu stanici vylepšovat, jo. Počet terminálů vidíte jenom jeden a můžou být až tři, ale my chceme jenom jeden. Tak, jak to tady vypadá? Lodičko, vezeš někoho? A teď už to jde krásně. Už jsem si na to zvyk a je to dobrý. Tak, podrobnosti.
Je tady 0 z 50. Ještě jsme vzali tuhle tu levnější o něco. Tak a tady by to chtělo tedy udělat zastávku u přístavu, protože přeci jenom přístav a město je potřeba propojit. A já tady udělám tuhle klasiku jednu. Tak, napojíme tady silnici, kterou dáme. Je, to je škoda, že tady je kolize. To je škoda, že tam je kolize. Ono to tam takhle, kdyby. Jo, tamhle se staví. Výborně. Tak, výborně. A teďko musíme upravit tu první linku. EIE MHD. Tak a dáme tady dvojka a Main Street je tamhle nahoře. Takže já bych sem to dal tady, takhle, helejte se. Jo, ale ono to je zase v blbým směru, jsem jí udělal tu zastávku. Což nevadí, počkejte. Teď já můžu udělat jednoduchou věc, já sem dám prostě dvě zastávky proti sobě. A ono to bude fungovat jako jedna stanice. A já chci EIE, MHD a chci sem přidat ještě tuhle stanici. Takže dvojka, trojka. Ne, já tohle chci jako do prčic. Jak to udělám, aby jsem to. Jo, tady nahoru. Ne. Ne. Naložit, pokud je k dispozici. Aha, tak tady jde taky plně naložit. No, vidíte to, takže to je dobrý zjištění. Akorát Green Lane já nechci tady. A já bych se mohl chtěl. Tady. Výborně. Už to máme. I do depa proděláváte zatím. Tak, tady nám cestující jakože čekají, no. Jo, trošku blbne ta grafika, protože já to mám ubraný na maximum, aby to šlo co nejvíc plynule. Ale když se podíváte, to je nádhera. To je nádhera prostě. To je prostě úplná nádhera. Tady někde jde Shell aspoň. Provoz na silnicích. Ne. To je nic. To není. Rychlostní limit. Něco tady je. To taky nevím. Vrstevnice, to je jasný, využití pozemků. Ale já bych sem chtěl pohyb. Jsou různý tyhle ty. Já jsem tohodle poslal, myslím, do depa, že jede. Prodej se.
Počkejte, my už máme. Jo. To je čtyřka a na tu se právě koukáme. Hádám. Je to tak. Je. Tak paráda. Tak on se prodá. Výborně, už se prodal. Tak, už máme 2, 2, 2, 2. Nevím, jestli to není hodně. Jestli by nestačilo jenom pro začátek jeden na každou linku. Protože tady cestující prostě nejsou. Proč? To je otázka přitom. Přitom, když se podívám, tak já nejezdím do modré zóny tady v tom městě. No, není to ta chyba, že nejezdím sem do modré zóny. Když tak mi napište do komentářů, co si o tom myslíte. Protože jako zatím nám to všechno prodělává. Což je divný. A když se podívám tady, tak taky tady to sousedí s modrou zónou, takže to by mělo být v pohodě. V tom, no, do prčic. První auto, první parní vlak, dobře. To uděláme teď, ale v tom Train Feveru byla vlastně možnost si určit nebo dát takovou ikonku, která vám ukázala pohyb kapitálu a nebo pohyb toho zboží, kam co máte vozit. Ocelárna, požadavky, co požaduješ? Železná ruda, uhlí. Železná ruda je tady. A tady to je co? Dřevo, dobře. A tohle je co? Kámen, škvára. A tady je dřevo. A tady, co to požaduje? Ropu a obilí a produkuje to plast. No, tak já jsem teďkonc nahranej, protože nevím, co mám jako jít dělat. Protože tady je ropa. Tohle to je uhlí. Tohle je uhlí. A tady je ocelárna. Yes, jdeme sem. A tady už jsou silnice. No, paráda. Paráda, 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 paráda. Takže, já chci náklad. Teď konc. Tak. Tohle je menší, tohle je velká a tady to je malá, jo. Dobrá, dobrá, jak myslíš, hro? Tak, ale teď nevím, jak to funguje, tyhle ty překladiště, protože... Aha, počkejte. Jo, ono to musí být v tomhle čtverečku. To je stejný jako v OpenTTD, když chcete asi. Tohle značí, že by tady mohlo být to uhlí. Nic, zkusíme to, je to metoda pokus omyl, když zkrachujeme, tak to dáme třeba někdy od začátku a i třeba na větší mapě příště budeme moct. Aha.
Aha, helejte se. Na klávesnici se může taky pohybovat jinak než jenom tou myší. Tak, dáme tady konský. Jo, veme uhlí. Tak, chvilku. To trvalo. Tak, sedm. Ale těmhletěm dáme, aby se plně naložili, jo. Tak, ale já ještě nemůžu udělat, já si to dám takhle stranou, s dovolením. A já udělám ještě stanici tady. Aby se mi mohl dát, chceme náklad. A tady do budoucna budeme muset udělat velkou stanici, ale teďkonc to je. Škoda, že to tady nepíše jako. Že to tady nepíše jako co to, jak jsem zvyklý v OpenTTD, že to píše jakoby co to přijímá a tak, jako jo, to tady nepíše. Tak, tady zastávka, plný náklad a vykládka. Pouze vyložit. Tak, super, jeden jede. Šestko. Tak, trasa jedna. A sedmička. Trasa jedna. Tak, delete funguje. Hele, funguje delete. Což je pomůcka v tom OpenTTD. Produkce nula, limit 100, požadavky nic. Takže by to mělo samo začít produkovat tyhle cty. Chápu to dobře. Chápu. Já to chápu takhle. Tak. A nic nečeká, jasný. Což je mi jasný. Tak, a co tady, jak to funguje? Teď se tady. Počkat. Oni jsou naklády. Aha. To je zrada. Do depa. První čekající náklad. Výborně. Výborně, výborně. Do depa jdi a jdi taky do depa. Protože běžte do depa, protože já se musím podívat. Oni jsou na. Ne, ty seš na uhlí. Tak ty nejedeš do depa. Ty taky máš uhlí. To jsem blázen. Tak normálně pokračuj na lince. Tak, pokračuj na lince. Otázka. Jo, už se tady plní uhlí. Je to dobrý. A ten pokračuje a otázka zní, co udělá ten druhý, jestli nezatočí do depa. Pokračuj na lince. Tak, koupíme. Koupil jsem ještě dva. To snad bude už stačit, pro boha. No, už šest. To jo, tam čeká. Dobrý. Tak. A já teďkonc budu potřebovat udělat novou linku. A pošlu tam asi tři dostavníky, aby tam pendlovali.
mezi raz, dva, tři, tam dáme a dáme to novou liniu a dáme plus linku. To je blbý, že nemůžete ty linky si dát jakoby každou jinam, jo. Tady plně a tady vyložit. Tak, super. A teďko ty, prosím tě, pojedeš tuhle linku. Už vyjedlo. Tak, tu, ty pojedeš taky tuhle linku. Už vyjel. A ty pojedeš, jakmile jim dáte linku, tak oni se automaticky rozjedou z dep. A vlastně tady už nám jedou, tady nám jedou ty další dva, které už jsou plný. Tak, jeden cestující, první cestující, wow. Co to je tady, ropný vrt? To nevím, kam přijde ropa potom. Jo, tak tady, co je, nejsou žádná varování, to rád slyším. Hele, tady je něco taky, vlaky, silniční, letadla, lodě, stanice, zastávky, tohle budou zastávky určitě, depa, tohle to jsou signály, města, podniky, příjem, náklady, příjem. Jo, to je to, co chcete vidět, jakoby to je ta průhlednost, nebo jak to je v OpenTTD, tak taky. Tak. Tady nám jedou. No a já bych se pustil tady s EIE postavit první trať. Jo, a tam je železná ruda. No. Ale on by to musel celý objíždět takhle. Složitě. Takže bychom mohli udělat tady železnici od tady tuď sem a dovážet sem železnou rudu. Ježíš, tohle bude porod. Signály, jasný. A tohle to je co? Traťový bod. Jo, to je to směrování, něco takového. A zastávky budou tady, že jo? Zastávky budou tady. Výborně. Železniční a konečná. Takže tady jsou dva druhy nádraží. Aspoň tady u mě teda, pokud to nemáte asi namódované. Tak, ale proč se mě neobjeví? Do prčic. Spojení s druhou stanicí. Ano. Chceme spojení s druhou stanicí. Tak. Nic nečeká. Dobrý. Tak a ještě dneska tedy v tomto díle. Ježišmarja. Ježišmarja. Ježišmarja, pardon. Já se musím. Tak. Proč se mě tady neobjeví? Aha, ono to musí být takhle blízko, jo. Aha. Tak to máme asi POBM. Tam u ty druhé stanice. Do prčic. Tak to tady. A ne, ona by měla být Woodstone Basset vedlejší. Přípojná stanice. Teď jsem dával to. Nic, tady tu stanici já musím zbourat. Zbourej. Ježišmarja, teď tady máme terénu. Terén, tak vyhladíme terén. Pro jistotu. Já vím, že to stojí prachy, ale
Nedá se svítit, musíme. No, a tohle to uděláme a pro dnešní díl se budeme loučit, no. Další pokrok uvidíte asi v dalším díle, no. A tady se to objeví, jo. No prosím tě, takhle debilně. Aha, ono to musí být jasný, já už to taky chápu. Ono to musí být napojený totiž na silnici, že jo? Ne, já nechci tuhle, já chci menší okresní klidně. Ale proč to dělá tohle? To je... Tak, klidně takhle to... Jasný, protože oni by jinak to nádraží nemohli obsluhovat, že jo? Pokud tam není silnice. To dá rozum. No, takže jsem to nádraží nemusel bourat. Blb. No nic, nevadí. Zjišťujeme detaily hry. Tak, dáme to sem. A... A teď kde máme to druhý nádraží? Tady. A to je otočený tímto směrem, jo. Dobrá. Teď se mi to trošku seklo, protože bylo automatický ukládání. Tak. No výborně. Tak, ale teď najít, kde je depo. Jo, depo je tady. Jasný, jasný, je to u všeho stejně. Dobrý, dobrý. A teď nevím, jak to tady fungovalo. Jestli se to depo napojuje automaticky, anebo já ho musím napojit. Ha. To taky musím vyzkoušet, no. Zdá se, že se nenapojuje, člověče. Nic, já ho sem nedám. Tak já ho budu muset dát tímhle směrem. Počkejte, já to otočím. A dáme ho tady. Zatím. Tak, počkejte, aby to bylo... Výborně. Je to tam napojené? Je to tady napojené. Já už... Jo, ono to glitchuje, protože to mám stáhlý na maximum. Aby ta hra šla co nejplynulejc, takže... Takže se za to omlouvám, ale... A první dostavníky, tak uvidíme, co se stane. Jo, a ty to tady objížděj a tady se vykládá, tady se nakládá. Výborně, 7 tisíc. Tak, první linka nám vydělává, super. Ondro, klidni to trochu. Ondro! Tak, co koupíme? No nám toho moc nezbývá tady. Zatím moc toho není, protože jsme teprve na začátku. A my chceme otevřený vůz. Uhlí, železná ruda. Yes. Jeden, dva. To je divný, že tady nevidím. Lokomotivy vše. Dáme. Tři. V depu. Přehled podrobnosti finance. Přehled.
Tak. Jo, ono to bylo tady. Aha, tady to je. Železná ruda, železná ruda, železná ruda. Tak. A dáme tady nová linka. Tady ocát. Ježišmarja, teď to tam je dvakrát. Ano. Teď pro jistotu ani jednou. Tak. Tady. Sem. Tak. Tady. Naložit doplná. A tady vyložit. Tak. Tady to je železná ruda. Železná ruda jedna. Tak. A tady to bude. Ne, to jsem nechtěl. Pardon. Já jsem chtěl linky. Tak, jedna linka nám vydělává, trasa jedna. Tady to je uhlí dva. Uhlí. Výborně, za dosažení achievementu jsme dostali penízky. Tak. A tady to bude uhlí jedna, jo? Tak, uhlí jedna. Hop. Tady se dalo i měnit barvy té linky, ale to se mně zdá zbytečné. Produkce zatím nula, protože samozřejmě nemáme. Co to je tohle? Škvára, jo. Aha. Nemáme tady železnou rudu, ale to se brzy snad změní díky tomu vlaku. A vlak už nám jede. Vlak už nám jede. Zdá se, že náklady nám jezdí líp ne jak cestující. I když tady už cestující taky začínají být. Ukáž, kolik veze loď? 15,50. Výborně, už to začíná být. Už jsme si vybudovali nějakou pověst. Tak, kolik vezeš lidí? 4 ze 4. Výborně. A ty? 3 ze 4, 4 ze 4. Takže brzo tady bude už tolik lidí, že budeme muset dát novej autobus nebo dostavník. Takže jo, to je super. Jako jde to pomalu, no, jde to pomalu. Jo, tady nám čeká uhlího. Lidi, podívejte. Tady nám čeká uhlího. 38. To tady čeká. Tak to je hustý, tohle. A tady 28. No, ještě lepší. Tak, kolik nám vydělá vlak a s vláčkem, motoráčkem tady přijíždějícím do stanice se pro dnešní díl rozloučíme definitivně.